so austerely tall. Dělejte! Já si taky myslím, ty vole. Ty vole. Ty vole. Máš porno, ty vole. Kaše, pojď sem, tady to je. Tady to je ostře erotický, ale. To je zajímavý, ten porno. Rozdužování přírody. Ten machér, ten machér. Ten jde, ona ledu je klidná. Jsem viděl čovět. Jsem viděl. Ale co tam děláš? Ale jsi prostě mě stykolou. Co říkám? Co? Jsi mě stykolou. No, ne, kuka. Ne, tak se tomu lehnul, ne? Jsem na dřeh. Tak Nikola fotí, že jo? Co o někoho musím opřejit. Hotovo. Šbitec, ty užil si kluka. Je to čím, že?